Ahoj, já jsem Maki a vítám se dneska u Dobrodružňáků s Vendou. Čus. A všimli jste si, že vlastně minule u mě nevyšel díl, protože jsme s toho s Vendou pojmenovali stejně, takže jsme neměli zvuk můj. Jo. No, jinak, kdo neviděl minulý díl, byl vlastně u Vendy až v pondělí, takže se když tak koukněte. Už jsme skoro na konci tier 2, což je úplně super, a dneska vlastně začneme tímhletím workbenchem. Ano. A udělala jsem si na to věci dobrý cel. Jinak jo, workbench. Cože, jinak... jakože jste udělala jenom ty, cože? No, tak já se připravuju. A my potřebujeme vlastně takovýhle ironový pen, nějaký prostě, nevím co. A vlastně se to dělá nejdřív, že jo, potřebujeme dřevěný a pak ironový. Co všechno mám. Maki, já se v tom větším. Ne, já potřebuju nejdřív ty pláty. Aha, pardon. Co? By mě ještě opravoval hrozný. Jo, normálka. No, Maki, když teďko budeš craftit, tak já aspoň mezi tím si upravím inventář. Jo, to bys mohl, lidi, furt tam má strašný bordel. Počkej, v jakým, že se to dělá? Jo, v tom modrém. Aspoň si tady uklidím, no. Jo. Což je potřeba. Ano. Teďka nevím, jestli to dělám dobře. Jo, a já potřebuji ještě ty veliký. Nikdo nic neviděl. Já vidím všechno. Ale houby ví. Ne, já potřebuji ještě jeden. Co potřebuješ? Dřeva potřebuju. Aha, pardon. Teda, co pardon? Trošku jsem to nevypočítala, jo? Ticho. Nevadí, v pohodě. Já si taky myslím. To vůbec nevadí, že jo? Bude to aspoň do zásoby. No co? Ale jako by v podstatě, jo. A. Zase nevím, jak se to dělá. Vlastně teďka můžu říct, Maki není ani připravena. A potřebujeme ještě, tohle potřebujeme, a potřebujeme velký nebo malý, jo, tyhle. Jo, musím to mít upravený, nebo ne, nevíš, Vendo? To dřevo. To dřevo chceš tam dát? Nebo cože? Já nevím, jak to tam dávat, počkej, to jo, až úplně jako do konce. Nic, prosím tě, v klidu. Market něco staví, jo, potřebuje prostě na dobře. To prostor a klid. A 2 silikon bloky. Mám to. Oh. A to vezmu. Jo. Ještě tady máš dřevo. Tady? Co to je za stůl? Tady. A kam to dáme? Tady je málo místa. Právě jsem to taky si říkal, jako kam takže, to chceme stačit. Je tady něco do prčici je. Je tady něco? Není, tak tohle dáme pryč. Tohle taky nepotřebujeme. Vendo, budeš nám nada. Běž k tomu. Ne, já mám málo. Běž k tomu. Málo. Běž k tomu. A seber to. Ježišmarja. Ale tak počkej, jak já to dám vedle toho. Dobře. Ještě tady máš jako kolečko, pánvičku nebo něco takového. Já mám o kolečko víc aspoň. Dobře. A posuneme to sem. Oh. Krása. Jak to vypadá? Hrozně. Ale to je hustý. Mně se to náhodou líbí. Ty můžeš vytvářet... Co? Já vůbec nevím. Brokovnicovou tu, jako náboj do brokovnice. Ty můžeš dělat ty, potom jako náboje, jakože přímo... No, dobře. A když tak tady máš jako ještě takhle... Jo, jako fakt munici do pistolí. Takže my možná budeme mít zbraně, jako na dálku. Ježiši, a k čemu ti to bude? Kouvnu. Náhodou proti těm podělaným skeletonům, který to střílí jak minigun, tak to bude dobrý. Okay. Na to se docela těším. Bože. A dám se vytvořili další nový věci, co tam můžeme craftit, koukám. Jo, já udělám ten steel. Teda tam takový to modrý. Jo, to je nějaký blueprint, no. Kolik jich potřebujeme? Jeden. Dobře. Podle mě z toho budeme moci... Jo, počkej, co to je light engineer block? Co to je? O, nevím, uvidíme. Co tam je? Dobře. A vím, že my jsme se připravili s Maki na ten profiling bench taky, aby jsme to měli trošičku připravený. Takže jo, a to dáme zase kam? No, to bude taky zajímavý. Máme málo místa. Já udělám Maki ten breaker switch, který k tomu potřebujeme taky. Dobře, já si zatím uklidím zase inventář. OK. Máme terakotu. A co to tady je? Co? Jo, to já jsem tam hodil, protože jsem to nechtěl mít v inventáři. Dobře. A říkal jsem si, že první, kdo k tomu přijde, tak tento sebere a to bude Maki. Ach jo. Máme Maki terakotu? To je zase co? To je klasický blok ještě z Minecraftu, prosím tě. Teďka na mě česky. Klej vypálím, koukám. No máš to tady, tady máš česku s klejem. Dobře, vypálím si klej. Ach jo, lidi, on je taky slepej. Hej, mě celkem zajímá, kdy konečně budeme moct používat tyhle lahvičky. Jaký? Tyhle. No, tu chemii, viď, kdy budeme moci dělat. To by mě taky celkem zajímalo, kdy budeme moci dělat nějaký chemický pokusy. Hele, vezmu ti takový, čestku. Takový to chemický pokus o tom, že můžete to hodit maky do kyseliny. Máme to kolečka. Kolečka? Ne, to jsou ty nový. Nic, tak já je vytvořím. Maky chce mít o kolečko víc. No jasný, chci jich mít víc než ty. No já jsem zrovna chtěl říct, že víc než já. Ne, nikdy. Ale a k čemu, že bude tohle, co děláme teď? No to já právě taky nevím, ale podle mě v tom budeme moci taky jako craftit zase nějaký nový věci zase. Podle mě to, třeba to je ten bench, co jsme teďko dělali, ten workbench, plus právě třeba to, co teďko craftíme, takže to budou jako zase užiteční věci, si myslím, jakože... Užiteční věci, jo, pak ani jednou na to nehrábnem. No já doufám, že jo. Ježma, co byly druhý? Bronzový, máme bronzový. Jo, ale nevím, ale já teďko třeba... A dělá se to v tomhle tom žlutým. Já třeba teďko maky hledám, jestli máme vůbec nějaký flint. Máme flint, prosím tě. Koukni se. Já vůbec nevím, kde ho hledat třeba. No, tam, kde je gravel, ne? Aha. A máme. Bože. Koukám, že je možně. Já udělal flint and steel do hajzlu. Což bocas. To jsem nechtěl. To jsi asi nechtěl, no, ale už to tam máš. Máme vendo takový ten zelený, ten inferium, ne inferium, co to je? Tiberium blok? Hele, snad jo, já nevím. Jo, máme. Dobrý, vidíš, já to říkal. Dobře. Tak, já potřebuji ještě jeden stick. Vidíš, já jsem třeba... No. Lever jsem tady craftil úplně jinak, než ale já už potřebuji jenom tamto, co děláš ty, ten... Jo, já se o to snažím. Break něco. Místo toho, než abych to vykraftil, tak jsem tady vykraftil flint and steel. Ten se bude hodit třeba. Viď? Už máme 3. Na zapálení maky. Počká, já potřebuju... Vej. Už to máš? Já potřebuju normální kobl, já jsem tady kvůli tomu vypaloval stone, ježišmarja. No vidíš, jak už čekáme jenom na tebe, jsi pomalej. Mám lever. A 2 terakoty. A copper ingot ještě potřebuju, jasně. No vidíš, já možná už udělám další věc, jak jsi pomalej. Dej mi chvilku. No jsi pomalej. Dej, hrozně jsi na mě rychlá. Hele, mám to, breaker switch. Je to hotový, profiling bench. Super. No a kam s tím teď? Že čuče, jo, to je docela malý, hele. Jo? A k čemu, že to bude? Vůbec nevím. A vlez do toho třeba nejde. Hej, co s tím je? Možná do toho budeme dávat věci, ale mně přijde, že ze zadu je potřeba energie. Nepřijde ti to? Takový otvor tam byl. No nic, anebo... já udělám teďka... Tak já to zkusím tam připojit do toho to... asi možná. Dobře. Protože tohle mě přijde takový zvláštní, ale tím pádem potřebuji kábel, ten nemám. Já zase nevím, jak se to dělá. Dobrý. Co teďko craftíš, Maky? Teďka craftím takový malý servomechanism. Jo, to tam taky věci něco bylo, no. To jsme jaký minule říkali nějak. Jo, tak já to tady poberu. Glass pipe. Jo, a ty budeš potřebovat... Jo, v tom se dělá glass... Co? Nic, já ti vezmu to... Co? Sklo ti beru. Dobře. Bum. Tak, to jsem si otevřel, tady dáme tohle. Ne, já dal jinou, já dal hardened flux tube. Co to je? Tohle nepotřebuju. To je úplně jiná zase ta trubka. Ok. Já jsem si myslel, že to je ta správná, tam, jich tam máme nějak moc. Jo, no ale máš to tam hezky rozdělený zase. Jo, to zase jo. My potřebujeme tuhletu, ano, přesně tak. Tohle je ta přesně ta trubka, kterou my používáme na přenos energie. A, dobře. Tam, tadam, hodím to tam, bum, a... Ne, já potřebuji ze strany, vendo. Ale vidíš, vás to stejně nepřipojí. Tak to zkus ještě jednou. Počkej, já to udělám takhle. Ze spoda to zničíme. Ano. Hm, to se nepřipojí. A jo. No, to k tomu nechce. Pater, já si spíš možná myslím, že my do toho budeme dávat určitě nějaký věci. No jasný, ale já tam potřebuju dát, nebo... Polož to někam. Ještě. No. Jo, no. Ne, to jsem nechtěla. Z toho se mají udělat, jakoby, skelnatý, sklovový, já nevím, prostě sklo a měla to být jakože tohle. Víš, co myslím? Prostě kabel, který je ze skla. Jasně. Left clicking it with the bare hands will... Aha, hele, má left click, jo, pozor. Hele to. Prostě musíš na to jenom ťuknout. Jo, tak už ale máme... s rukou jenom. Jo. Je, tak aspoň zase tady je nějaký stroj, který není jakoby... Na energii, viď? Jo. Ha, tohle to uděláme. Jo, tak to dáme tam. To není těžký. Ironový pláty a glassový pipy. Jo, dáme to tam k nám, protože to je vlastně jako, to tam nepotřebuje mít. To nepotřebuje, tam. Že jo, tu jo. Energii. Tady ten barel můžeme dát do háje, dáme to tady vedle toho. A jdu třeba sem. A jdu. Jo, Česka se potom otevře, dobrý. A... Tak jo, máme to tady teda a... Jo, vy tam máš ten kabel. Potřebuju silikon. Jo, to tady máme. Já ti ho najdu. Máme, no, kolik? Nevím. Asi jeden, předpokládám. No, asi. Do tohohle toho to potřebuju. Mám tady do toho teda, jo? Ne, do tohohle. A kam? Do tohohle. No, ale kam to mám? Jo, takhle, ty chceš silikon jako silikon. Já myslím jako... to je idiot. Ale ježiš. Ty tekutej chceš. Ano. Ty tekutej. Ti povím, že počkej, já nevím, jak má vypadat, hele. Takovej šedivej. Šedivej? Latex, silikon cell, jo. Já jsem to nevěděl, jak to mám hledat, víš. A... Aha, potřebuji. Chápu dobře, Maki, že tam máme hopping bonsai pot. Konečně odemknutý, vidíš to tam. Ještě ne. Já se tady starám teďka o tohle. Ne, mě, víš, jak to je ten bonsai pod, který by nám měl to dávat automaticky do těch čestek? No, vím, co myslíš. To je hustý. A pozor, my potřebujeme nějaký jauxum ingot. To co sakra je? To nemáme, ale udělala se quest. Mám fluid pipe. A nevím, k čemu to je teda. No to já teda taky to ne. Už je jako druhá věc, která fakt nevím. A můžeme si vytvořit potom nějaký nový solární panely zase. Čtyřkový. Koukám na to. Boha lidi, my máme tam nahoře ty dvojkový nebo snad jedničkový. Můžeš mi říct, co to je za ingot jauxum? No to právě nevím. A víte co, ty solární panely furt nepotřebujeme nový, protože nám to vystačí. Hele, jauxum nemáme. No nemáme, 100%. To nevím ani kde mám jako sebrat. Nějaký jauxum dust teda, jo. To by mě reálně zajímalo, počkej, redstone, jauxum dust se vytvoří z... Jauxum orečka, to je takovýhle orečko, to orečko se dá... No nevím, čím se dá vykopat. Jo pozor, ale to orečko se dá udělat pomocí nějaký kitky. Když na tu kitku hodíš stone, tak na to koukám, a když tu kitku můžeš udělat právě v jak se to jmenuje? No, pomocí zase nějakých těch man a takhle, jo. Ale to je úplně šíleně strašně složitý postup na tu kitku, že to podle mě my teďko dělat ani nemůžeme, protože to je ze složitých věcí. Jasný. Takže to asi těžko, ale... Arkfornenská... Nevím, je to takový strašně až moc složitý. Jinak to jauxum dust a takhle tak můžeš získat z těch kombů. No. Z jauxum kombu nebo cyanitu kombu. No úplně nevím, jak to prostě normálně dostat, jako že by se to vykraftili nějak, nejde to podle mě vykraftit. Aha. Budeme muset bohužel asi prostě jít dolů a budeme muset schánět určitý jeden blok prostě, no. Já se tam třeba můžu jít teďko v rychlosti kouknout, protože já třeba teďko jako vím, jak má vypadat, ale je možný, že ho tady i najdu, jo. Protože my jsme ho třeba jako ignorovali, protože jsme říkali, že nevíme, k čemu to je, viď? Jo, no, to je taky možný. Ale spíš si myslím, že to tady asi reálně nebude teďko. Protože si tak pamatuju, my jsme brali všechno nový, že jo? No jasný. Co to jste vykraftila, Maki? TNT. TNTčko novýho? Mhm. Ty chceš něco odbouchávat? Ne, ale bylo to jednoduchý. Chápu. Bylo to jednoduchý, tak... ale tohle taky není těžký. Ale to asi jako nepotřebuje. Já nevím, tohle je jako fajn, jakože ty TNTčka tak, ale k čemu to budeme potřebovat? No asi tak, no. Ale chci ti, Maki, říct, že jsem to jauksum našel. Kde jsi to našel? Našel jsem to, klidně se portni na mě. Hned. Našel jsem to tady, ale problémík je to, že ten jauksum můžeme vykopat jenom pickaxem level kobalt, což my nevykopem. Mám iron. No, já mám level diamond. Že mám jo? Já mám level obsidian dokonce, ale stále to na to nestačí. Takže to je trochu problém. V tom případě... Nemáme něco, jako v questech, kde jakoby potřebujeme... Že můžeme vykraftit lepší, ne? No. No já právě nevím, ale já se jdu třeba kouknout, jaký teda jako nejlehčí by měl být level kobalt. Já třeba jako koukám se teďku tam tady napsal, hele, Stasis Pickaxe je level kobalt. Kraftí se, Ježiši Kriste, no tak to ne. No. To ty věci fakt nemáme na to. Dále, co tady by mohlo být, no, já teda jako nevím, jako co, jako z čeho to vykraftit jinak. Level kobalt je dále nějaký dash pickaxe. To se dělá z dash ingotu. Dash ingot se získá z dash dustu, anebo dash orečka. Jenže pozor, dash orečko se spavduje jenom na Marsu. Tak jak to kurňa máme sebrat? No, tam ještě nejsme. Tam jako fakt jako ještě jako ne, no. Tady jako evidentně zatím za chvilku tady budeme mít nějaký věci, které potom můžete získat jenom na vzdálených planetách. No, asi jo. Ale pak tady ještě titanium pickaxe. No. To je z compressed titania. Ano. Titanium, kompresovaný titanium se udělá z titanium plátů. Titanium pláty se dělají z titanium ingotů a ty ingoty se dostanou z toho, když semeleš solární panely level 7. Dobře. WTF lidi! Co to kurňa? Proč je to tak složitý? Nevím, ale čekám, kdy na mě něco vypadne, jakože zapříště, ano. Chemikálie. Chemikálie? Běž nahoru. No. A mám se podívat, jestli tam něco máme. Podívej se, jestli tam nemáme titanium. Zase, level kobalt. Dobře, už jdu domů. Podívej se, jestli tam náhodou nemáme titanium, jakože TI, jo. Dobře. Doma nám prší, pro info. Nevadí. Opět. Normálně TI, jo. No, překvapivě. A je to zelený, zelená lahvička, zelená... No, máme 3. Potřebujeme 16. Tak to nemáme. A vytvoříme 1. To je super, co? Tolik toho nikde nemáme, vždyť tady máme litium, to má nejvíc 10. No, fakt vám lidi řeknu, že začíná to být docela dost složitý, už jenom z toho důvodu, že prostě tady potřebujeme věci, které jako... nemůžeme sehnat, jo. Tohle to bude hodně zajímavý teda. Tak asi budeme prostě muset někde kopat, no. Problém je jako, že mi počkej, level kobalt? Titanium, to jsme tady koukali. Sticky dash pickaxe, ještě tady, jak se třeba dělá, no. No, to je taky Galacticraft. To si fakt děláte legraci ze mě, ne? Všechny pickaxe, který tady, jediný maximálně jeden pickaxe, který teda je fakt jako level kobalt. jak jsem ti říkal, že mu to je teda jakože fíha, to asi neuděláme, se jmenuje teda Stasis. A to se teda dělá v nějakým, to se dělá pomocí nějakého toho blot altaru. To by reálně možná mohlo vyjít, Maki. No. Jediné, co potřebujeme. Blood infused iron pickaxe, blood diamant. Kobalt. Boha. Aha. Demonic slate blood. To reálně nemůžeme vykraftit. Ale od jako co si budem, ten hopping bonsai pod Maki není důležitý. Podle mě v tom kraftění. Proč? No, není důležitý z toho důvodu, že jako asi jako nás dál, jako v tom kraftění nějak extra jako neposune, víš? No. Dobře. To asi jako... Jo, tady jsem kopala. Nebudem ani muset dělat. Jako... Hodně se nám to tady neprodlužuje. Stěžuje. Magnézium. Maki tam Bauxit. Hledá nějaký věci zase. No jasný. Dělám si zásoby. Jo. Jinak se mě Maki napadlo, že bychom ještě možná mohli teďko vykraftit, i když to bude... No to bude na dlouho. Ne, to dělat dneska nebudem. Já myslím, že máme jasně dneska Maki asi padla. Dobře. Protože takových nových věcí se mi nám tady zase ukázalo, že vůbec ani nemáme ani ty věci slime. Na to. Aby jsme to mohli dělat. Jasný. Vážně tady je ten nějaký netopír, který má nějaký ty, jakože partikly okolo sebe. Ne, já jsem viděl třeba netopíra, který hořel. Jo, tak asi ho něco zapálilo. Ne, možná já. Co to je, jo? Knížka mě zabíjí, knížka mě zabíjí. Dobrý. Proč má tak hodně hápeček? Já mám taky klasický, že jo, ten meč. Ne. No nic, no, tak jako všechno tady je většinou level kobalt. Level právě. Diamant, diamant mám. Václavé. Já to nebyl, to byl nějaký duch, teď to vidím, ale fakt jako. No jen aby. Litium. Ano. Hej, vezmu magnézium. Fakt jako teďkom teda nemůžeme dělat vůbec nic teďko, no. No nevadím. Budeme si muset nějak obstarat ty věci, no. Jo. No nic, no, tak to asi tady ukončíme, lidi. Ano. Bude takový kratší díl. A no, budeme muset něco vymyslet do příštího dílu, co se týče toho, jak dál pokračuji, že nemůžeme to kraftit. Jako je možné, že když uděláme ten solární panel, tak se nám potom tam koukám vytvoří nějaký zase krafťák novej. No. A třeba potom už bude jako konec. Možný to je, ale jistotu tady nemáš. Hele, tady jsem se jednou kopala. No, jistotu tam nemám. No, jistotu nemáme. No nic. Překliknu na sebe. Tak se mějte krásně a uvidíme se dalšího videjka, takže čus. Čus.